nám v minulém roku UNESCO vyhlásilo jízdu králů nehmotným kulturním dědictvím lidstva. Je to veliká radost, ale je to také veliký závazek, protože na nás teď bude, aby jsme tradici uchovali a předali dalším pokolením. A asi to nebude vždycky snadné. Prvé to bylo s jízdou králů snadné. Koně byly v baráku, stačilo jich trochu vyhřebencovat, omašlit a jelo se. Všetci ale víme, že dnes se musí u koně pozháňat po celém širokém okolí, všecko se musí nachystat, nacvičit a ještě se stane, že až je to všecko nachystané, tak dá svatý Petr pršat. Tak jak se to stalo loni na Dolňácké svatovu. No ale hlučtí šohají to vzali s humorem sobě vlastním a nacvičili pásmo o radostiach a i starostiach kolem příprav na jízdu králů. Dobře se bavte. Dneska je můj koníček, řekla si do kroku, že švarných šohajů hukuje jak broku. Zvonce a podkovy slavnostně cinkajú, že hučtí mladenci ti chybu nemají. Už kluci, vítajte. Teď jsme se tady nezdali, když jsme se naučili základní povelí pro ovládání živého koně. Jestli živého koně viděli, nemusíme počítat na dvojně. Thank you.
udělám lesek z toho pojasa. No, už! Počkat, tak zlobejte. Už.
Děkuju za štědrý hýlom. Veďu, proboha, co to mělo znamenat? Podíku. Maria, čuli jste ho? Čuli jste ho? Podíku. Podíku. No, to co jako? Neuměl z toho. Zboro, že bych se uměl. To strašně je bolo. Děkuju za štědrý dárek a aby jsme se vyrovnali a bylo všechno v pořádku, řeknu svému koníčkovi, ať vám pomoji zahrádku, jo! Děkuju a fajn se mějte, večer se moc neužijete, jo! Děkuju vám za dary všechny a nech vám pěkně rostou vaše...